Takže ahoj potenciální diváci a zákazníci z Kalka Family Parku, to jsem zase já, Lumír, odborník přes pravěké dobyvatele. Tohle je jeden z dalších ukazů, který už není mezi námi. Jak si můžete všimnout, jmenuje se Trice. No, je to prostě dinosaurus, kterému se říkalo Triceratop. Je to prostě takový zvláštní druh dinosaura Triceps, který kdysi žil před asi 130 miliardami lety, což je jakoby hodně dávno, to nebyla ještě ani voda, takže oni fakt žili jen chviličku, protože si neměli jak napít.